zpívej hezky. Ovoj. Tak mi to zaspívej hezky, já ti to pak ukážu. No ale ono to tam není. Zaspívej mi to ještě jednou. Já ti pak to ukážu. Rybu. Rybu, jo. Uka, moko, jouka, nedevel. Uka, jo. Uka, moko, jouka, nedevel. Uka, jouka, moko, jouka, nedevel. Tam, proto, co se hodat, ty moje jeje, moje oči. Šikulka. A ještě to u té myšce? Jak to bylo? Táto, mámo, komu se je myš, kopo se já to pusíme. Kosova, a u tu myšku je sova, mámo, táto, tam není nic. A kde je ta myška? Za paukosou. Ježišimaria, to je zlobivej, viď? Je prostě slez ze mě. Rybu, já si tady.